jestli se mi něco honí hlavou, tak to, jestli už jsem teda u toho bodu zlomu, od kterého se to začne lámat k tomu zlepšení, k tomu vyhojení a k tomu, abych mohla začít něco dělat. 13. Pověrčiví lidé se tohoto čísla bojí, považují ho za prokleté. Existuje dokonce psychiatry popsaná diagnóza tryska i dekafobie, tedy chorobný strach z čísla 13. V některých domech proto nejsou 13. patra, byty nebo pokoje tohoto čísla. Obávaná hora Annapurna, 13. zdolaná osmitisícovka nejúspěšnějšího českého himálajského horolezce Radka Jaroše, mu svůj skalp nedala zadarmo. Vrchol mu dala, něco si ale vzala. Měl mít Radek před 13. větší respekt, anebo to bylo všechno úplně jinak? Já jsem hrál volejbal dlouhý roky a hrál jsem ho s číslem 13. Nikdy jsem 13 nepovažoval za nějakou špatný znamení nebo něco takového. Takže já si myslím, že tímhle to není. Ať už někdo je pověrčivý nebo ne, 13. slezená osmitisícovka se s Radkem Jarošem nemazlila. Snad to jednou přijít muselo. Z předchozích expedic si přivezl jen lehčí omrzliny a taky rozdrcený prst, ke kterému přišel nešťastnou náhodou už v základním táboře pod horou K2. Podle statistiky je Annapurna nejtěžší a hlavně nejnebezpečnější hora světa. Paradoxně je přitom historicky první slezenou osmitisícovkou. Radek Jaroš s parťákem Honzou Trávničkem chtěli zdolat Annapurnu jako obvykle, bez kyslíku a bez pomoci výškových nosičů. Proto si nejprve naplánovali aklimatizační výstup ve stěně Lhotce. Pro silný vítr letiště v Lukle nepřijímalo. Po třech dnech čekání na letišti v Katmandu se rozhodli přesunout se najatým vrtulníkem. Každý den zdržení by nakonec mohl chybět. Na 8516 metrů vysokou horu Lhotce Radek úspěšně vystoupil už o rok dříve, 19. května 2011. V rámci aklimatizace tentokrát neměli horolezci úmysl vystoupit až na vrchol, ale plánovali opakovaný pobyt ve výšce nad 7000 metrů. Pokud jste ještě na žádné osmitisícovce nebyli, pak vězte, že cesta k vrcholu nevede jen jedním směrem, ale že lezec neustále pendluje mezi tábory, které si průběžně buduje. Takže to není jen nahoru, ale nahoru, dolů. Přestože nebyl vrchol Lhotce v plánu, šerpové i horolezci nezapomněli na nezbytný buddhistický rituál puja za bezpečný pobyt v horách. Víra nevíra, člověk nikdy neví. Radek s Honzou se prý do této expedice vlastně vůbec neznali. To byla nějaká schoda náhod, že oni byli předtím v Himalájích párkrát. A my jsme se potkali, když já jsem řešil v Manáslu nějaké věci ohledně vrcholu. Přitom jsme dali řeč, jestli by nechtěl jít se mnou, že jsem potřeboval nějakého sebevraha. Nechtěl bych být teď tam, kde je tráva. Je pravda, že před pár minutama jsem tam byl taky. Nebezpečný napičí úsek. Vůbec se neřešil travěk, aspoň ne já, nevím, jestli on něco řešil, ale rozhodně ne. Jeho fyzička je naprosto neskutečná, že jako ve chvíli, kdy všichni ostatní s vyšší nadmořskou výškou odpadají, tak on to tempo drží neustále stejný, až bych řekl, že ho zvyšuje. Mladýho kluka, co nemá víc, že si dělat pověrci. Tak jak se ti líbí? Pod Everestem. Já myslím, že už je to jenom kousek. A jdeme to ještě půl dne. Jaký to tam je? Řekni mi to. No, půjde to. Nešlo to. Počasí se radikálně měnilo. Po dosažení 7000 metrů aklimatizační výstup Radek s Honzou ukončili.
Přestože se neaklimatizovali podle představ, bylo by netaktické dál na Lhotce riskovat. Hlavně tlačil čas, čekala je jedna z nejobávanějších hor Himálají, Annapurna. Do základního tábora se přesunuli i s nákladem opět vrtulníkem. Cesta to byla dlouhá, jsou nutná mezi přistání pro dotankování paliva. V základním táboře čekala horolezce rutina. Vybalit, postavit stany, zkontrolovat výstroj. Takhle jsem stahoval nutrie za mlada. Jestli jsi vegetariánce nezapomněl, ale pít taky potřebuješ. Své 45. oslavil Radek 29. dubna 2009 po solovém výstupu přímo na vrcholu Manáslu. 48 pro změnu z horolezci v základním táboře Annapurny. Pověst nejnepřístupnější a nejobávanější osmitisícovky nemá Annapurna pro nic za nic. Její nebezpečí spočívá především v nevypočitatelných lavinách, které už pohřbily desítky horolezců. Chtěl jsem něco říct, ale nevím co. Na jaře 2011 se v základním táboře sešlo 25 lezců. Po sérii lavin, která je málem smetla při výstupu do třetího výškového tábora, většina z nich vzdala. Radek s Honzou pokračovali ve výstupu a s nimi dál jen 7 lidí. Jeden z maďarských horolezců se už bohužel nevrátil. On se říká plac doslova do písmene vydupaný ze země. Druhý výškový tábor, ani to neumím říct. Vařila Hondyška kašičku? Vařila Mišička kašičku. Ten se posral, ten se posede. Ten se posral a ten se taky posede. To veble vajs, to veble vajs. Tak co na to, kamaráde, říkáš? Jak jsem se nevyspal, tak jsem... Mrtvolko. Na cestě do třetího výškového tábora mám trošku zmrzlou hubu a jsem na krátkým obojku. Mi'kmaq a jeden ze dvou šerpů, kteří tady s náma zůstali. Zatím dneska nic nespadlo. Nejklišnější místo Annapurny byl určitě mezi dvojkou a trojkou. Takový žlab, kuluár, kterým neustále padaly laviny a bylo jednoznačně jasný, že musíme mít štěstí a pokud ho mít nebudeme, tak budeme v té lavině. A vlastně nakonec víceméně se to tak skoro stalo. Tak jsem teď přišel do trojky, úplně prušitej, úplně. Jsem se pobrečil trochu. Vypadá, že končím tady, protože kdyby nahoře bylo ještě trošku víc ledu, tak nemám šanci, protože ty mačky mi v tom vůbec nedrží. A jsem se dneska tak psychicky vypál, tyhle jako asi nikdy. Jsem přišel úplně country, takže nemám na to asi dál fyzicky, abych pokračoval. No, uvidíme. No, neříkám, že ne, ale nesmí tam být led, protože do ledu už nejdu. To se otáčím. Je lavina. No. Zanává? Zanává, no, ale je tam hrozný hnus, ani se neotáčej. Chudu. Ještě se uvažuju, kdyby to nějak šlo, že bych ti pomohl dotáhnout věci do štěrky. A... Akorát teda, že před chvilkou okolo mě proletěl jeden stan. Tak se zvěděl, jak teď bude krize bez stanu. Ten mi včer loni ukradli. Včera na té bouřce napadlo sněhu jako svině. Tak jestli je něco držina, tak tohle to. Tu
tomto místě stoupám nahoru. Naposled, už mě tady nikdo nikdy neuvidí. Bude si muset Radek najít jinýho parťáka, jestli se nám to nepodaří vylézt. Noulá, když se halí do mraku, takhle kdyby byl vidět vršek zítra, aspoň celý dopoledne do 3 hodin, tak to by byla fantazie. Takže na Daulagiri už je zavřeno. 4. výškový tábor na Annapurně. Travička zelená, to je moje potěšení. Náš stan je nejmí na ráně, ale že bych byl nějaký odvázaný, to teda nejsou. Připadám si, že spím na křižovatce. Tomu se říká, zoufalí lidé dělají zoufalé činy. Těm není dobře, ale nám není dobře nikomu. Skupina zoufalců. Ještě jednou už se musím podívat tomu, že ty borci chcou v tomhle sněžení zalézt do hrobečku. To není vyhrabávání mrtvých, ale zahrabávání živých. Tamhle to olí hnízdo jsme přežili. Krásná noc to byla. Na cestě ze 4. výškového tábora, ten byl tamhle pod těma hlavinama. Dole jsou šerpici, tak máme nový domov. Tady postojíme stany, vzadu vpravo nahoře mlze cesta. Poslední tábor na Annapurně, uvidíme, jestli zítra to vyjde nebo ne. S výškou nabíráš na forzáži, doufám, že zítra nám to šlápneš. Jak to říkal, ty? No šlápneš. Kdybych byl až zas takhle dobrý, to nevím. Chlapíci přichází. Aj. Congratulations. Ahoj kluku, švýcarská. Trávo? No. Byl jsi na vojně? Kde fá, já mám otrhovou. No, tak tohle máš místo vojny. Mladý musí sloužit starým. A jak jsme na tom tady služebně? Tak, dole, správně. Tady jsem vytvořil polní kuchyň ve výšce 7000 metrů. No. Svítí červený světýlko, podle mě tam nesvítí červený světýlko. Já nevím. Aj. Je tam? Svítí. No, a mě tady teď čekají testy úbytku mostkové tkáně ve výškách nad 7000 metrů. V posledních 20 letech bylo publikováno několik článků o horolezcích, kteří se právě pohybují ve vysoké nadmořské výšce, a sledovalo se, jak vypadá jejich mozek předtím, než do těch hor odjedou a potom, co se vrátí. Tak já jdu dělat. Jak ty tu dvorky? Tak se ukážu. Ne, co dřív? Ty vole. Já nevím. Takhle právě vznikají ty objevy, jestli horolezci vlastně nehrozí debilita. Pokud bude do těch vysokých hor jezdit a ten mozek mu bude ubývat a budou se ty funkce zhoršovat, tak jak bude vypadat? Spálíme to a řekneme, že to bylo dobře. Jdu na to. Ale počkej, já musím stupat čas. Tady u nás v České republice je vlastně takový úžasný exemplář, který do těch hor jezdí každý rok. Výsledek byl překvapivý. Podle všeho jsme samozřejmě očekávali, že nejlépe ty úlohy vyplní za komfortních podmínek v normální nadmořské výšce. Potom, že asi největší chybovost a nejdelší časy bude mít v těch extrémních podmínkách, kde je hypoxické prostředí s málo kyslíkem na 7000 metrů. A těsně po tom návratu z těch extrémních podmínek jsme předpokládali, že také ty výsledky nebudou zcela v normě a že budou ty časy prodlouženy a bude víc chybovat. Musím stopovat čas, vymýšlet pičoviny a ještě, aby to bylo dobře. Ale sotva rýchá. Počkej, já musím zapnout. Nakonec to bylo všechno přesně naopak. Pokud bychom pokládali, že na té nadmořské výšce za normálních podmínek to udělal za 100% času, tak nahoře udělal za 63%. Ty vole, my jsme v 7.2, to je jako pohoda. Tam se tady vyplňují testy. Rádek určitě má výjimečné genetické vlohy. Jde o to, abychom to každý v sobě odkryli, zdali je máme či nemáme. 15 plus 14
je 29, ty vole, krát 4 to nespočítám. To, že ho udělal ten test nejlépe nahoře, by se dalo vysvětlit tím, že on vlastně byl vysoce koncentrován na ten samotný výstup a dalo by se říci, že veškeré funkce jako i toho mozku, i toho těla byly vlastně na špičce a byly připraveny k tomu extrému výstupu. Ty vole, já to musím točit, ty vole. Kristýno, mám u tebe pivo. Si myslím, že tráva teď by nebyla tolik disciplinovaný, aby to absolvoval celý. Ten měl problém už s tím to jenom filmovat. Z posledního výškového tábora vyrazili už v 9 hodin večer. Předpověď totiž na další den slibovala utišení vichřice na vrcholu. Nahoru už jde každý sám za sebe. Nejsilnější navíc razí a hledá cestu, což bylo v neznámém terénu, ve tmě a v extrémně nízkých teplotách severní stěny nesmírně náročné. Já vypadám nějak takhle. Říkám, už čekám, až vyleze sluníčko. Mamle, za mnou. Ještě to není summit, ale tam je Daulagiri. Krása. Nilgiri pod náma. Základní tábor v Dolíku. Dole base camp. Vzadu Daulagiri. Tady vrchol Annapurny. Protože jsi tady sám, tak to nějak moc nejde. No, vrcholový záběr. Za Annapurny. Kdyby někdo nechtěl věřit, že jsem tady byl, tak takhle sedím nahoře a kochám se rozhledama na všechny světové strany. Tam někde je base. Doufám, že ho bezpečně dosáhnu. Tráva to nevzdává. 2 hodiny na vrchol. No, tak tohle byla sranda a teď nastane to drama, protože opravdu sestup z Annapurny je to nejdrsnější asi, co jsem zažil. Fuj, nebo co zažiju spíš. Tak, Radek se stupuje z vrcholu, já tam ještě stoupám. Já ti hrozně gratuluji, chlapče. Mám radost, vole. Mám radost obrovskou. Tak co? Ty vole, to za sebou. Ty vole, nejhnusnější kopec. No ještě ne, ještě musíme. Já vím. Aspoň do té pětky dojít. Aha. Tady tohle je hnusný. Pak už můžeme si říkat, že to máme uvozovka za sebou. Jakž takž. Nevěřil jsem tomu, jak jsem tady běhal, jak ten pitomec doprava doleva, půl, no ne půl ne, ale tak jsem už se tak vyčerpal, že jsem si říkal, to je konec, se připravím 200 metrů od vrcholu nejhorší hory, od vrcholu takovouhle pitomosti. Pro mě teda samozřejmě bylo ještě potom úplně ve finále kritický to místo, asi 200 metrů pod vrcholem ráno, ten vrcholový den. Když jsem tam zabloudil trošku a vlastně mě vyděsilo to, že jsem tam málem upadnul do doliny a to mě úplně rozhodilo a tam jsem si říkal, já jsem 100 metrů, 200 metrů od vrcholu a já to nevylezu. To bylo nějakých 300 metrů pod vrcholem, kdy tam Radek nade mnou pobíhal a hledal tu cestu. Já jsem měl špatně, jsem si nakombinoval jonťák s čajem, takže jsem tam zvracel.
A tam jsem se rozhodoval, jestli vůbec jako nahoru půjdu. Radek mě tam motivoval, abych to zkusil, že už to jako není daleko, protože on už viděl, že ta cesta už není zase tak těžká, že už je to prostě relativně kousek od vrcholu. Hele, ty vole, mám radost! Kurník, ty vole! No, a já to teď to vyhodnotím, jestli se na to nevyseru. Já to mám plný brýle. No, máš to minimálně 2 hodiny. No, s tím jsem počítal, no. Zase počasí vypadá, že to bude držet dneska dlouho, no. Takže já to asi zkusím. Zkus to, no. Hlavně opatrně při tom návratu, co pak nahoru. No, jasný. Ten návrat opatrně. Nešlape mi to. Je toho dost. No. Dobrý, necháme si zaplý vysílačky, jo. A půjdu s Oskarem, ona mě čeká průběžně. Ty vole, kurník, ty vole. Jsem fakt rád. Taky nevěřím se. Hlavně to počasí, ten průběh, ty vole. Nevím, napovídá. Tábor jsi viděl? Viděl. Akorát to nenatočil, protože jsem na to neměl sílu. Já jdu opatrně. Jdi. A ty hlavně opatrně. Já půjdu. I Honza Trávníček měl svůj šťastný den. Na vrcholu stanul hodinu popoledni. Smůlu měl snad jenom v tom, že mu nevydržela baterie v kameře. A tak za snímky vděčí španělskému horolezci, se kterým se na vrcholu potkal. Crazy. Nahoru mi to trvalo 12 hodin. Zpátky asi 2, ale šílený pekáč. Kluci budou úplně hotoví. Tak a teď mě řekni něco o himalajském horolezectví. Parádní věc, jo. Skoro ještě 20 hodin. Takhle. Vždycky prosvětej. Jsem snad ještě nebyl. Ráda. Moc pěkný, ty jo. No, děkuju za výlet. To už je taková trošku blbá situace, když už musím řešit tohleto. Jakože bych mohl být zajímavý bez prstů. Že takovýhle věci budou hrát ve filmu, to jsem teda netušil. Druhá nožka a taková malá operace, prostě s tím, co mám. Všechno je to ale jenom mojí blbostí. Nejzásadnější byly vlhký boty, že jo, k čemuž vedly různý důvody. Potom samozřejmě extrémní mráz během výstupu, kdy my jsme lezli v 10 v noci, nebo vyráželi jsme v 9 večer a na vrcholu jsem byl v 9 ráno a je to severní stěna na Purny, opravdu strašný mráz. Potom jsem měl nějakým způsobem nateklý nohy, které mi tam zamezovaly krevnímu oběhu a něco se tam na ten podepsalo a to, že jsem se hodně dlouho pohyboval venku, když jsem čekal na ostatní. Je z toho pruser. Kurva. Nečeká nás nic dobrýho. Když to vidím, jestli ten vrtulník umí přistát ve dvojice, no? Zkusíme mu zavolat, no. A společně jako druhý pilot odlítáme domů. Nechal jsem ho dneska řídit. A tady máme závozníky, který letí s náma. Ahoj! On moc dobře věděl, že pokud ty nohy se zahřejí, tak otečou a pokud otečou, tak je dost možné, že je už nedá do bot. A on věděl, že musí sejít ještě 3 výškové kilometry níže do základního tábora, že to je jediné, co mu zachrání život. A i přesto to teda udělal s tím, že se mu podařilo pak do těch bot dostat a opravdu to potom sešel. Ale to, že ty nohy nechal ohřát už nahoře a že už tam nahoře vzal léky, které podporují proudění krve a že tam je sterilně obvázal, tak to určitě napomohlo tomu, že ta omrzlina neprostoupila tolik hluboko, jak mohla za daných podmínek. K
S léčbou rozsáhlých omrzlin v České republice nemáme velké zkušenosti a tak často přicházejí na řadu chirurgové a amputace. Něco už je pryč, to je vidět, že jo. A když si zahraju na operatéra zítra, tak budou nějaký asi náznaky tady, nějaký úbytky. Tady se to jenom tak trošku lízne. No a potom bohužel největší ztráty budou ještě tady a tady. No, kdyby ta operace šla takhle rychle, tak by to bylo dobrý. Radku, máme to za sebou. My jsme právě dokončili operaci u pana Jaroše. Odstranili jsme ty mumifikované části prstů, takže se nám podařilo zachránit podstatnou část těch posledních článků, což mu dává dobrou šanci na dobrou funkční zdatnost. Do 14 dnů předpokládám, že budeme mít zhojené rány a Radek může začít trénovat na další horu, na poslední. Bohužel následovala ještě jedna operace a další týdny rekonvalescence. Radek ale rozhodně nepřišel o elán ani o optimismus. K získání koruny Himálaje, tedy výstupu na všech 14 8000 vrcholů, mu zbývá jediná hora, obávaná K2. Radek se o ní už 4x pokoušel, po páté by mu to snad mohlo vyjít. Držme mu všechny palce.